Dámy a pánové, do domů dětí a mládeže Trend vás často zveme na cvičení školních, možná i předškolních dětí, ale dnes jsme přišli na úplně jiné sportování. Nakonec pojďte se podívat. Dobrý den, dámy, jsme v tělocvičně Trendu, kde bychom čekali možná trošku mladší cvičence, ale jste tady vy, zkušené dámy. Co tady vlastně konáte, co tady předvádíte? Tak my tančíme kanty tance, rozhodli jsme se, jsme pod senior klubem Roudnice a rozhodli jsme se, že si občas zatancujeme, zacvičíme, protože tanec podporuje psychiku i fyzickou kondici a tančíme pro radost hlavně. A jak dlouho už tančíte? Tak celkově to tancování probíhá třetím rokem. Já osobně jsem nastoupila do rozjetého vlaku asi tak před 2 lety. A ten váš kroužek je určený pouze dámám? Rádi bychom měli i muže, ale bohužel jsme samé dámy, takže musí i dámy tancovat pány. A kdy vznikl ten původní nápad, nebo proč vlastně, proč seniori budou tancovat country tance? To je asi otázka na vás, jako zakladatelku. Ten původní nápad asi vznikl tím, že jsme měli schůzi v senior klubu, měli jsme v té kavárničce, a že by byla dobrá ještě nějaká aktivita, protože dělají se výlety, dělají se exkurze, jezdí se do Rudolfína, že by to chtělo ještě něco. No tak jsem doma tak jako přemýšlela a říkala jsem si, navrhnu to a ujal se nápad. A vy jste říkala, že jste se připojila o něco později zapadla jste do té party. Já si myslím, že ano. Já jsem tady téměř nikoho neznala, ale děvčata jsou opravdu společenská, přátelská, takže opravdu jsem z toho měla radost, že hned jsme se jako skamarádili a vzájemně se zastupujeme tak, jak je potřeba. Takže to znamená, chybí vám partneři zatím, třeba se nějaký přihlásí, že musíte jeho úlohu přebírat i vy v těch hodinách? Určitě, určitě. A je to složité? No, řekla bych, že ano, protože já jsem se musela naučit jak kroky za muže, tak za ženu, když zrovna je nás sice sudý počet, ale chybí třeba, že je o jednu ženu víc a chybí muž, tak jsem, vidíte, dneska zrovna jsem se převlíkla do kalhot, že budu tancovat muže, tak uvidíme, jak mi to půjde, protože ono to není jednoduché se převtělit zase na tu druhou stranu, než jsem jako zvykla, jako když tancuju v páru za ženu. Tančíte jednou týdně, jednu hodinu? Jednu hodinu. Nepočítáte s tím, že byste třeba zvýšili tréninkové dávky? Možná, že jo, nevím. Záleží, jak se děvčata k tomu, děvčata samozřejmě říkám, jak se k tomu postaví. Dobrý by to bylo. Kde jste vzali vlastně ty skladby, na které tančíte, nebo podle čeho se vyučujete? No, já jsem vlastně léta vedla dětský taneční soubor, takže nějaký materiály jsem měla a byla jsem ráda, když jsem se po těch letech obrátila zase na ty bývalý lektory, že mě pomohli a že jsme dostali nějaký brožůrky, dostali jsme nějaký CDčka, takovýhle, že se dá tančit podle toho. A já, když se řekne country tanec, tak si neumím dost dobře představit, že by byl pomalý, takže je to většinou asi rychlé, takže fyzicky náročné. No, dá se říct, že ano, musíme. Máme kolikrát co dělat, abychom to udýchali. Většinou máme s sebou i nějaké lahvičky s minerálkou, abychom se během toho tréninku jako vydýchali, osvěžili, ale jinak ty skladby jsou tak nádherně melodické, že opravdu nás to, nevím jak ostatní, ale asi taky, když jsme takhle dlouho vytrvali, takže opravdu nás to strašně chytilo, strašně nás to baví. Trénujete, vystupujete třeba někde i na veřejnosti? No, zatím jsme jednou vystupovali a bylo to v kavárnice pro seniory, protože se nás ptali, a co tam vlastně tancujete? No tak jsme museli něco taky ukázat a líbilo se to, tak jsme měli radost. Je vás zatím tedy v tom týmu, v družstvu 11, vešel by se sem ještě někdo? Určitě, určitě, bereme kohokoliv, když mám nějakou kamarádku, která třeba už taky nemusí chodit do práce, protože ty nácviky máme většinou dopoledne, tak hned ji vyzývám, jestli by teda nechtěla se k nám připojit, protože vždycky se stane, že někdo vypadne, je nemocný nebo někam musí odjet, takže bereme kohokoliv, protože ten dotyčný třeba zjistí, že zrovna mu to nejde, jo? Přijde si to vyzkoušet, ale za tři lekce zjistí třeba, že to pro něj není, takže bereme kohokoliv. A kdyby se tedy někdo chtěl na základě našeho rozhovoru přihlásit, kdy může a kde? Určitě, ať přijde rovnou na ten trénink, to znamená ve čtvrtek od 9 hodin tady v budově Trendu. Tak já doufám, že třeba někdo přijde a že se vám, dámy, bude dařit. Děkuji moc. Děkujeme.